Ahoj a vítejte u dalšího videa. A v tomto krátkém videu chtěl si informovat o tom, že GTA 5 je zadarmo v uvozovkách. V uvozovkách, protože se vrací zpátky do Game Passu, který si stejně musíte platit. Takže GTAčku si zahrajete na konzole a teďka nově i na cloudu. Takže pokud máte Android a doma taky silný internet a nebo taky data, tak si můžete zahrát GTAčko i na mobilu. Bohužel pro iOS to zatím nefunguje. Apple má totiž s tím nějaký problém, protože se mu to nějak nelíbí. Nechápu proč, ale whatever. Ale nebojte se, Microsoft chystá web a tam už to bude fungovat i na iOS. A ještě bych chtěl dodat, pokud opravdu budete chtít hrát na cloudu, tak musíte mít Game Pass Ultimate. Game Pass Ultimate stojí 300, ale pokud jste Game Pass Ultimate nikdy neměli, tak ho budete mít za 25 korun na první měsíc. Ale nabídka za 25 korun to jít jenom vyzkoušet mi připadá fakt dobrá. A pokud se ptáte, jaký hry ještě společně s GTAčkem přijdou do Game Passu, tak vám je tady teďka řeknu. 8. dubna stejně jako GTA vyjde na Game Pass Zombie Army 4 Dead War a vyjde na všechny tři platformy Cloud, PC a konzole. Další hrou je Disneyland Adventures a taky vyjde 8. dubna a Disneyland vyjde jenom na Cloud. Dalšího je Rush B, teda Rush Disney and Pixar Adventures, omlouvám se, flashbacky z války, a taky vyjde jenom na cloud. Milovníci hokeje se můžou těšit 12. dubna, protože 12. dubna vyjde na Game Pass NHL 21. Abyste mohli hrát NHL, tak musíte vlastnit Game Pass Ultimate, protože tam patří i EA, to je moc i. A NHL bude dostupný jenom na konzole. Další hrou je Rain on Your Parade a dostupná bude od 15. dubna na všech třech platformách. Od 15. dubna se taky můžete těšit v Game Passu na Pathway a bude dostupná jenom na počítači. A poslední hrou je MLB The Show 21 a je to první hra od Sony, která vychází na Xbox. A v Game Passu bude dostupná hnedka první den svého vydání a bude dostupná jak na cloudu, tak i na konzoli. No a já doufám, že se vám dnešní video líbilo, byl k moc za like, odběr a komentář a uvidíme si další videa, zatím někdy, ahoj!